Vítejte v sekci Aristotelovy filozofie, kde si dnes představíme Aristotelovo dílo a celkový systém vědních oborů. Na rozdíl od Platóna totiž Aristoteles velmi pečlivě a systematicky rozlišuje jednotlivé vědní obory a jeho spisy jsou také jasně tematicky a systematicky vymezeny. Pomineme však jeho raná díla, která jsou formálně i obsahově platónské, protože Aristoteles byl původně žákem Platónovy akademie, kterou ale po Platónově smrti opustil a vytvořil vlastní filozofický systém. Nám dochované spisy z Aristotelova samostatného filozofického období se označují jako spisy tzv. Akroamatické. To znamená, že se jedná o podklady k přednáškám, pracovní úvahy nebo zápisy ze samotných přednášek uvnitř Aristotelovy školy. Proto tyto spisy neobsahují vysvětlení všech myšlenek a mohou obsahovat i jisté formální a obsahové chyby. Rozdělit můžeme 5 základních skupin Aristotelových spisů: logické, metafyzické, přírodovědné, psychologické a praktické. Systém a uspořádání Aristotelových spisů, jak jej známe dnes, však nebyl původní Aristotelův záměr. Jak již bylo řečeno, jednalo se o pracovní verze nebo zápisky z přednášek, tudíž je sám Aristoteles neměl ještě systematicky uspořádané. Po jeho smrti se o spisy začal starat jeho nástupce ve vedení Likeia, Theophrastos. Jeho zásluhou začaly být Aristotelovy spisy zveřejňovány a zároveň sdružovány do rozsáhlejších celků, a to nezávisle na Aristotelově záměru. Následně spisy zdědil Neleus, který byl ovšem nefilozof. Zřejmě proto si ponechal pouze samotné Aristotelovy rukopisy na památku a ostatní buď daroval nebo prodal Alexandrijské knihovně. Bohužel v roce 47 před naším letopočtem knihovna vyhořela během války mezi Césarem a Pompejem a tato díla, kromě jiných, zůstala nenávratně zničena a ztracena. Neleus Aristotelovy rukopisy odvezl do Skepsidy v Malé Asii, kde zůstaly nějakou dobu skryty. Až počátkem 1. století před naším letopočtem se k nim dostal bohatý Atéňan Apelikon, který je shromáždil ze všech dostupných zdrojů a nechal udělat opisy. V roce 86 před naším letopočtem dobyl Atény Sulla a Aristotelovy spisy byly odvezeny do Říma. Tam se jich ke konci 1. století před naším letopočtem chopil Andronikos Rhodský a vytvořil z nich souborné vydání, jehož systém známe dodnes. Andronikos jednotlivé spisy různě spojoval a jemu například vděčíme za spis s názvem Metafyzika a vůbec za tento termín. Andronikos totiž spisy, které se zabývaly věděním, jež sám Aristoteles nazýval první filozofie nebo teologie, zařadil za spisy přírodovědné, tedy fyziku. Proto je jednoduše označil jako ta fyzika, totiž to, co následuje za fyzikou. Z toho se později vžil termín metafyzika jako filozofické učení, které se zabývá věcmi, které určitým způsobem přesahují přírodovědu. V rámci Aristotelovy filozofie hovoříme o uceleném systému vědění. Abychom takový systém mohli mít, musíme rozlišit prvky jednotlivých disciplín. Kritériem je zde podle Aristotela cíl těchto disciplín, který je odlišuje. Proto Aristoteles rozděluje vědní disciplíny na 3 základní. První jsou vědy teoretické. Jejich cílem je pravda a vědění a dosahuje se skrze pozorování a rozumové uvažování. Teoretické vědy jsou fyzika, jejímž předmětem je samostatné těleso v pohybu, dále matematika, kde se zkoumají předměty věčné a neměnné, které ale nemohou existovat sami o sobě. Například body, čáry a plochy existují jen v tělesech. A pak je to námi již známá metafyzika, což je nejvyšší věda, jejíž předmět je nehybný, neměnný, věčný a odloučený, tedy sám o sobě. Vědy teoretické se tudíž zabývají stálými, věčnými a univerzálními skutečnostmi, proto jsou jejich výsledky nutné a přesné. Druhé jsou vědy praktické, jejichž cílem je jednání nebo čin, který má dosáhnout dobra.
Zabývá se tudíž dobrem a zlem z lidské perspektivy. Protože se jedná o oblast, která je nestálá, typická neustálou změnou v čase a proměnlivostí, nemohou se praktické vědy opřít o nutnost a přesnost, kterou oplývají vědy teoretické. Pro správné jednání lze tedy určit pouze obecná pravidla jako určitý nárys či pomůcku, ale jednající musí vždy zohlednit všechny aspekty konkrétní situace. Praktické vědy jsou podle Aristotela etika, která se zabývá dobrem pro jedince v rámci sociální interakce, dále politika, která je etice nadřazena a zabývá se dobrem celku lidské společnosti, a nakonec jsou zde částečná dobra v rámci vojevůdcovství, ekonomiky jakožto hospodaření o domácnost a také rétoriky. Všechny tři jsou opět podřazeny zastřešující politice. Třetí a poslední jsou vědy poetické, jejíž cílem je vytváření určitých věcí na základě odborné znalosti, označované jako umění, techné. Mezi poetické vědy patří umění v našem dnešním smyslu, to je sochařství, malířství, poezie a jiné. Zároveň sem spadají také praktická řemesla jako stavitelství, lékařství, zbrojířství a tak dále. V Aristotelově systému vědních disciplín nám tedy ještě chybí logika. Ta však podle Aristotela ještě není vědou, ale pouze nástrojem vědy a vědeckého poznání. Proto jsou Aristotelovy logické spisy souhrnně označeny jako organon, neboli nástroj. Dá se říci, že Aristoteles byl první filozof, který systematicky rozlišil jednotlivé vědní obory a dal jim formální a systematický řád, který například u jeho učitele Platóna ještě nenajdeme, alespoň ne v takové míře a preciznosti.